Ten indikátor, který ti dneska ukážu, má skoro garantovaný, že ti zvedne win rate, že ti zvedne risk to reward a tvoje sebevědomí při obchodování. Ten nástroj funguje primárně pro instrumenty, které využívají centralizovanou burzu a mají prostě stejný data pro všechno. Pokud máš nějaký OTC Forex, euro, dolar, tak tam to nebude fungovat, protože ty potřebuješ mít centralizovaný data, které jsou regulovaný a stejný pro všechny, což třeba jde u Nasdaqu, S&Pčka, US 30 nebo jiných vlastně indexů, třeba jako má CMEčko nebo NYMEX nebo COMEX. Každopádně pojďme se na to vrhnout, jsme tady na stránkách Xflow Trading, to jsou XF charts, dáme si tady IS, to je vlastně S&Pčko, 1 minutový time frame, dáme si tady historii třeba 5 dnů a dáme otevřít graf, ano a v podstatě nám to teďka otevře graf, trošku se to bude chvíli načítat, protože to jsou layer 2 data, ale načítá se to poměrně rychle. No a tady v záložce indikátory my vlastně půjdeme a napíšeme sem heatmap a co to udělá? Ten nástroj nám načte vlastně hloubkový dom, neboli depth of market a díky tomu my víme, kde sedí pasivní limitní objednávky. Pokud to zní moc komplikovaně, teď ti to vysvětlím. Je to naprosto jednoduchý, můžeš to využívat ve své strategii jako bonusové potvrzení, můžeš to používat jako nějaký entry signál, nebo pokud máš nějakou support, rezistenci, zónu, supply demand, můžeš využívat ten indikátor a ten ti vlastně řekne, jestli doopravdy ta tvoje zóna je silná nebo je slabá. Takže v čem to vlastně spočívá? Velcí hráči, instituce, banky, kdokoliv na tomhle trhu, jakýkoliv účastník, jakmile otevře limitní objednávku, tak tu limitní objednávku musí položit na ten market. Tohle vlastně limitní objednávky vytváří takzvaný market makers. Oni vlastně tvoří a poskytují tu likviditu pro ten trh. No a tyhle limitní objednávky my vlastně vidíme. Díky tomu my můžeme vidět zónu, prostě zóna, kde je hodně nakupujících. Prostě na téhle zóně tady sedí 100 nákupů, který čekají na to, než se vyplní. Tohle ti může dát vlastně obrovskou edge, obrovskou výhodu, protože díky tomu vidíš přesně, kde se někdo chystá nakupovat ve velkým. Takže když se podíváme na tu heatmapu, podívej se na to, jak krásně to vypadá, není to jako bookmapa, tam to vypadá jakoby je to takový nepřehledný, je tam toho moc. Tady jsme se to pokusili udělat tak, aby to bylo co nejpřehlednější a co nejjednodušší. Když se podíváme na to, kde sedí teďka nejvíc objednávek, na úrovni 7582,75, tak tady sedí 93 nákupních limitních objednávek. Na téhle zóně někdo čeká na vyplnění jeho objednávek. A tohle je vlastně taková support zóna. Dá se to teoreticky spojit s tím, že tady máme nějaký low, nicméně tohle je opravdová limitka, opravdový order, který čeká na vyplnění. A tohle je něco, co se následně exekuuje. Jakmile tam ten trh dojde, půjde dolů a dotkne se vlastně téhle zóny, tak ty objednávky budou muset být vyplněný. A ten velký hráč musí vstoupit do toho trhu, protože tam tu limitku už prostě položil. Tohle nám dává velkou edge a výhodu. Podívej se na tohle high taky. Na tohle vrcholu tady je nějaký prodávající, který čeká na to, že tam ta cena půjde a že on tady bude vlastně otevírat prodejní obchody. On si tady chce otevřít nějaký velký prodej a shortovat S&Pčko. Proto my díky tomu máme teďka zóny s vysokou pravděpodobností úspěchu, nebo ty samotné zóny ti negarantují to, že se tam ten trh otočí. Tohle to není 100% win rate indikátor, ale je to něco, co ti dá bonusový potvrzení. A teď ti řeknu, jak to můžeš využít ve své strategii, protože jakoby ta edge je doopravdy znatelná. Pojďme se podívat na nějaký příklad do historie. Můžeme si všimnout, že tady máme dvě tyhle limitní zóny. Jednu máme tady a druhou máme tady. Jsou poměrně výrazný, jdou jasně vidět. No ale jak je možný, že tahle první zóna vlastně selhala a tahle druhá vlastně vyšla? Jaký byl mezi nimi rozdíl? Jakou bys měl obchodovat? Víš, my si musíme uvědomit, že tenhle trh je neustálý souboj mezi nakupujícíma a prodávajícíma. A my tradeři, my nebudeme vstupovat do trhu, dokud nemáme jasný bias a dokud nevíme, kdo vyhrál. Budeme sedět v povzdálí, sledovat situaci, pečlivě pozorovat, trpěliví budeme a potom, jakmile někdo vyhraje, my vstoupíme do marketu. Pojďme se podívat, co se tady stalo. Hele, první zóna selhala. Co to znamená? Byli tady prodávající, limitní, kteří se snažili prodat. Ale bylo tady až moc agresivních nakupujících, kteří tam market tlačili nákupy do toho trhu. No a ty vlastně vyhráli v tomto situaci. Takže ten trh udělal malinkatou reakci dolů, ale to nestačilo. Následně jsme pokračovali vejš. Jednoduše chtěli jsme vyplnit další sell limitní objednávky a tady ta agrese, ti nakupující, jednoduše byli až moc silní. Jak si to můžeme potvrdit? Můžeme jít do nastavení a zapnout si tady indikátor Big Trades. Co nám to ukáže? Ukáže nám to vlastně velký nakupující. Já vypnu tady footprint,
ten teďka nepotřebujeme, ten už jakoby pokročilejší, teďka to není potřeba. Podívej se na to, máme tady nákupy, 45 nákupů, 71, 69, 46. Tady se prostě tlačilo do té ceny, tlačilo se do toho a prostě ten market, ty limitky to nedokázaly udržet, ten trh to prasknul a šel vejš. Co tady? Byly tady velký nákupy? Byly tady nějaký velký nákupy, které by tlačily do toho? Tady do téhle limitky se tlačilo hodně. A ten trh nějak moc nezareagoval z toho. Ale tady nahoře už tam byla nějaká exhaustion. Už jsme nebyli ochotní jednoduše nakupovat a ten trh zareagoval dolů. Už jenom tohle nám dává nějaký signál toho, že OK, ten trh prostě už nemá sílu nakupovat. Ale taky to pro nás znamená to, že tam ty limitky nebyly vyplněny. Proto, aby velký prodávající prodal, někdo jiný musí nakoupit. Řekneme si jednoduchý příklad. Řekněme, že jsem nějaký obchod a prodávám teďka jablka. A mám teďka na skladě 10 jablek. A já je potřebuju prodat. Chci je prodat, abych se mohl zbalit, odejít domů se ziskem, jenomže není kdo by je koupil. Přijde jeden zákazník, koupí si jedno jablko, přijde druhý zákazník, koupí si 3 jablka. Jenomže já mám furt 6 na skladě. No tak prostě holt jsem je neprodal. Takže co potřebujeme? Proto, abych já mohl prodat, potřebuju nějakého nakupujícího. Takže když se podíváme na tu druhou situaci, když jsme znovu šli do té zóny, co se tady stalo? Tyhle sell limitní zóny byly vyplněny. Jak to poznáme? Podívej se, jak tady to bylo kontrastní, bylo to výrazný. Cena do toho šla, ten trh se dotkl té zóny, vyplnil ty sell limitky. To, že je vyplnil, doopravdy zjistíme tak, že tady bylo hodně nakupujících, agresivních, kteří to právě že vykupovali. A následně ta limitní zóna tady zmizela. Už tady nebyla, byla tady velmi slabá. Jo, v tu chvíli už tady ty limitky byly prostě vyplněny. Takže nějaký velký hráč, který chtěl prodat, úspěšně prodal. V tu chvíli pořád nemůžeme dát prodej. Kdy můžeme dát prodej? Prodej můžeme dát v tu chvíli, kdy máme agresivní sellers. V tuhle situaci máme reakci z téhle zóny. Stop loss můžeme dát klidně vlastně na tohle high. Ten stop loss je poměrně úzký, tohle je S&P, takže ta volatilita není tak vysoká. Ale v tuhle chvíli máme krásný potvrzení toho, že ti nakupující selhali a tady vlastně prodávající vyhráli ten souboj a ten trh následně reagoval dolů. Tohle je způsob, jakým to používám já. Teď ti řeknu metodu, jak to můžeš využít klidně ke své strategii, která využívá například price action. Takže řekněme, že obchoduješ třeba ICT. Podívej se na tohle. Máme tady nějakou formu liquidity. Jo, tohle jsou klasické ICT koncepty, máme tady tyhle swing lows a my v podstatě tu chvíli čekáme na výběr liquidity, výběr tohohle low a jakmile ho máme vybraný, tak v podstatě tady bychom se chtěli koukat po nákupech. S tím, že nějaké bonusové potvrzení může být nějaká předcházející demand zóna, což by vycházelo vlastně tady tohle poslední bearish svíčka před bullish pohybem, kde v podstatě se ten trh otočil a šel nahoru. No a my v tu chvíli si to můžeme potvrdit heatmapou. Byly tady nějaký limitní objednávky, které byly vyplněny, protože teďka jenom čistě hádáme. Jo, teďka tohle OK, fine, ICT koncepty, ale ještě to nemáme potvrzený. Takže my půjdeme, zapneme si heatmapu, tohle už je mimochodem Nasdaq, takže mi se to načte historie a podívej se na to, co se tady stalo. Tahle limitní objednávka, tohle jsou buy limitky, které tady byly vyplněny. Můžeme si všimnout, jak ten trh došel vlastně k té zóně a na tyk přesně vyplnil tyhle buy limitky a následně zareagoval. Vidíš tu krásu? Vidíš, jak je to jednoduchý a jak to je precizní? Jak můžeš využít svoji aktuální strategii, kterou už teďka obchoduješ a jenom k tomu přidat další potvrzení navíc. A tady podívej se na to, s jakou tykovou přesností ten trh reagoval. Ta limitka, když to přiblížím, tak byla tady. Byla tady. No a když tady zapnu třeba footprint, abychom se podívali, že tam byly doopravdy prodeje, podívej se na to. Brutální množství agresivních prodávajících, kteří museli prodat, aby ten velký hráč si nabil ty svoje nákupní objednávky. No a následně ten trh úplně kompletně to odmítl tyhle hodnoty a vlastně odrazil se a reagoval nahoru. Tohle může být skvělý potvrzení navíc a ať už obchoduješ jakoukoliv strategii, čekáš na bullish svíčku na uzavření, čekáš na nějakou reakci, change of character na 15 sekundovém timeframeu, je to jedno. Heatmapa ti dá bonus potvrzení, kdy ty tady můžeš se vlastně koukat potom díky tomu na longy, po lonzích a po nákupech a potom si můžeme všimnout, že tady se to vlastně krásně prokládalo. Jo, takže ten trh byl pojištěný, měl tu pojistku ze spoda. Cena šla nahoru a dole byly takový pojistky, když to tak řekneme, a to byly další buy limitní objednávky, které tady vznikaly. Přičemž je možný, že tady byl spoofing. Spoofing nebudu zacházet tak do hloubky, ale je to v podstatě to, že tam je velká limitka, která je fake, která se nikdy nevyplní, která následně jenom zmizí, je tam jenom proto, aby třeba zastrašila nějaký tradery, který se na to koukají, proto tyhle limitky obvykle zmizí takhle rychle se objeví a rychle zmizí, ale pokud to je nějaká dlouhodobá zóna, která vlastně nabývá na síle, jo, když se tady podíváme,
tak je to slabý a jak ten kontrast se zvyšuje, tak ta zóna je silnější a silnější. Tak tohle jsou krásné dlouhodobé zóny a podívej se, jak ta cena na to reaguje. Tady jsme třeba nereagovali, to je v pořádku. Tahle ta zóna například, ta nevyšla. Tohle to není nástroj, který ti dá 100% garanci toho, že ten trh vlastně bude reagovat na ty limitky. Tam jde o to, co se stane potom. Pokud máme buy limitní zónu, jako je tady, a ten trh na to nebude nijak reagovat, tak prostě ty limitky byly vyplněný, fajn, ale ta agrese byla moc silná. Ale pokud máme tady buy limitní zónu a ten trh na ní reaguje a doopravdy nám vznikne nějaká absorpce, pak můžeme vstupovat do obchodu. Takže pokud se budeš tady koukat po náhodných setupech a uvidíš nějakou takovouhle nákupní limitku a tady budeš chtít dávat vlastně nějaký nákupy, jo, tak se dost pravděpodobně spálíš, protože takhle heatmapa nefunguje. Heatmapa funguje tak, že potřebuješ bonusové potvrzení. Podívej se, kolik vlastně selhaných setupů bys měl. V tuhle chvíli tady ta prodejní agrese byla jednoduše moc silná. Tady ten trh moc agresivně tlačil na ten market. Ten kontext je v tradingu extrémně důležitý, ale pokud chceš využívat ten nástroj, tak 7.6. budeme ho spouštět oficiálně v rámci Xflow Akademie a tam ti naučíme, jak si vytvářet bias, jak si nastavit správný kontext trhu, kdy se koukat po nákupech a kdy po prodejích, aby se ti nestalo tohle, že bys zbytečně sbíral stop lossy, protože vůbec bys nemusel. Dáme ti kompletní strategie s vysokým winratem 60 až 80% a mnoho dalšího. Tak se zapiš na waitlist, protože 7.6. ti všechno představíme. Mé jméno je Tomas FX a já se na tebe budu těšit u dalšího videa.